ukáže finálové jízda v kategorii Cruiser Master a Vlčová na stole Radek Hup, Radek Milníček. Radek Hup Vlčová na dvojku, Radek Milníček, Elza Fejfa na tři. Lubor Vaša na čtyři, ceně tam teď letí Lubor Báta na tu čtyřku. Lubor Báta na čtyři, Lubor Vaša na tři, tak vám Hupa utočí. Pozici. Radek Hup, Radek Milníček, Radek Fejfa, to jsou ti první tři. Za ně máme Zera, pak je tam Libor Bárka, na který odpáčí Roman Hupa. Poslední zatáčka, cílová rovníka, Radek Hup, Radek Fejfa, Radek Milníček se nám popadá na tři. Na čtyřce hraničky Rainer, Libor Bárka před domácím.